Plzeňský kraj dlouhodobě podporuje sport a sportovce. A to nejen velké profesionální kluby, ale především ty mladé a začínající talenty. Také letos proto zástupci vedení Plzeňského kraje přišli zatleskat a poděkovat reprezentantům, kterým se v jejich disciplínách nejvíc dařilo. Své nadané studenty každoročně oceňuje Plzeňské sportovní gymnázium. Plzeň, myslím si, i díky sportovnímu gymnáziu, že má výjimečné sportovce, protože moji trenéři se hodně snaží, abychom spolupracovali jak s městem, tak s krajem, abychom spolupracovali s kluby v městě Plzně a dosahujeme opravdu mimořádných úspěchů. Před koncem roku škola vždy vybere a ohodnotí 20 nejúspěšnějších žáků, kterým se v sezóně nejlépe dařilo. Nominovaných bylo mnohem víc. Učitelé a trenéři navrhli celkem 60 men. Bylo to opravdu těžké, protože těch návrhů do té sportovní rady přišlo něco přes 60, vybralo se těch 20 nejlepších a nejúspěšnějších a my jsme velice rádi, že Plzeňský kraj může být zřizovatelem sportovního gymnázia a ukazuje se právě na těch úspěších, které přesahují vlastně i hranice České republiky do Evropy, do světa, tak se ukazuje, že tato práce a investice do infrastruktury, kterou má sportovní gymnázium, se opravdu vyplatily. Nejvíc hlasů získala střelkyně Adéla Zrůstová, ověnčená řadou úspěchů, a to i mezinárodních. Letos bylo mistrovství Evropy v Hamaru v Norsku, tak tam jsem byla na 4. místě. Mistrovství Evropy v Polsku v Malorážce a tam jsme byli na 2. místě s mým kolegou Vojtěchem Závorcem v mixech polhovce. Na rozdíl od jiných sportovců má Adéla zajímavý cíl a sportovní sen. Přijde mi, že všichni říkají, že olympiádu a tak, ale já bych chtěla, aby mě to ještě dlouhou dobu bavilo a šlo a furt se zlepšovat a hledat další možnosti. Také další oceněná sportovkyně má zatím přání skromná, a to i přesto, že je držitelkou už několika titulů a rekordů. Moje největší úspěchy jsou asi, že jsem dvakrát vyhrála olympiádu dětí a mládeže, poté jsem byla dvakrát mistryně republiky, jednou za svoji kategorii ve víceboji a po druhé za starší žákyně na 150 metrů. A potom další krajské rekordy a za rok a půl, což budu moc, tak když tak na nějakou evropskou akci, pokud by to šlo. Tenista Lukáš Janoušek byl ohodnocen za úspěchy na mistrovství republiky i evropské tour. Zeptali jsme se ho, jak náročné je vrcholový sport a studium na gymnáziu spojit. Je to hodně náročný, vlastně spojit to studium, který je samo o sobě náročný, plus k tomu dá ten sport, který taky vyžaduje trénink a prostě dávat tomu čas. Ale myslím, že zrovna tady na sportovní gymnáziu máme skvělé podmínky, aby jsme to dokázali nějak spojit a aby nám to šlo v obou směrech. Máme kmenové sporty, jak jste viděli, vyhlášení atletů, judistů, tenistů a střelců, ale jsou tu i jiní, jsou tu fotbalisté, jsou tu jachtaři, takže my oceňujeme všechny dohromady. Musím říci, že ty sportovci v Plzni a v Plzeňském kraji, určitě je to tím, jakým způsobem pracujeme s mládeží. Systém sportovní akademie, který máme, tak je opravdu vzorem pro spoustu krajů z celé České republiky a opravdu nám všichni závidí, jakým způsobem Plzeňský kraj dokáže právě spolupracovat třeba na bázi sportovní akademie.